Rozhodli jste se dobrovolně moderovat kulturní den? Tak samozřejmě. To rozhodně ne. Přišel Prášek a řekl, budeš se mnou moderovat kulturní den. Šatna nebo orel? Šatna? Rozhodně šatna, ale chtělo by to sedačku. Odložit test nebo nepřijít? No, odkládá to jedině sub, takže nepřijít. Většinou jsem to odkládával, ale doby se změnily. Světlá nebo tmavá sýrová bůh? Tmavá, žijeme dravě. Tak rozhodně světlá. Ne, že by byl rasista. Hudební výchova nebo výtvarka? No samozřejmě výtvarná výchova, já miluju doktora Šáka. Tak hudební výchova. Vždycky tak sklony jsem měl nějaké k tomu. Strážnické bramburky nebo Bohemia chips? Co vám jako první přijde na mysl, když ráno vkročíte do školy? Dobré ráno. Vaše myšlenky, když ucítíte ve druhém patře, co se vaří na oběd? No, musí do bufetu. Já půjdu snad do bufetu. Uhličitan vápenatý nebo síran železnatý heptahydrát? Bank. Vzpomněli byste si na nějaký jazykolám? Nenaolejuje Julie koleje, tak si je namažu sám. Hannah Montana nebo Justin Bieber? Hannah Montana, já totiž miluju růžovou barvu. Tak jednoznačně Justin, to je This is my baby. High School Musical nebo Camp Rock? Jsi do ty otázky vymýšlel. Já. Adidas nebo Puma? Louis Vuitton. Jsi zabil. Petrovské tajemství nebo Strážnický verbund? Sebevražda. McDonald's nebo McVitchners?